Já chci zpátky svůj Kinect. Dobrý, je čas na PlayStation a Elden Ring. Spamoval power tlačítko na mobilu, ano, spamoval, držel jsem ho takhle a... Já si dím, že ten mobil furt jsem nerozjebal o něco. Sorry, jinak jsem si Just Dance nemohl zahrát, nehovorím. Ježíš, Globersko, neber si to vážně, jo? Neber si to vážně. Pohodně, nejde to nic osobního, ty za to nemůžeš. Dobrý, tak. Koda je... Já se vám pochlubím, čete. Dejte, jo? Já to mám tady takhle všechno vedle sebe. Nebyl jsem slyšet, jo, sorry, ten mikrák je směrovej, takže... Už. Ok, zpátky na green. To mě je zle. Korekci barev. Jsi slyšet, když nejsi u mikrofonu, jo? Jak by byla ozina. Nechceš dát dokola Beat Saber? Ještě ne. Ještě nemám nainstalovaný. Ty vole, ale počká, čete, počkej. To PS-ko máš pod stolem? Ne, teď jsem ukazoval, že mám vedle na stole. Moment, čete, jo? Moment. Já tady pustím Elden Ring, ať všichni hrají, kamarádi ví, že za chviličku bude Malenie. Já jdu jenom pro ten panák, ať dám panu Zetkovi to, co chce. Jo? To počká, neudělal kolo týdne. Kurva! Nelze se připojit k vaší síti. Jo, ne, já tady nemám Wi-Fi. Ale to nevadí snad, ne? Deal of Names. Kolo týdne. To PPčko jsem říkal, že voden dám. Safe. Jo! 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 Let's go! Let's fucking go! Paráda, takže přidávám 3 e-shragy. A všichni, co si stěžujou, tak držte do píči hubu. Minulej týden doslova jsem tam měl 3x navíc, že si zatočím 2x. Že podle mě ještě horší. A mám pocit, že tam mám, jo, tady tyhle 3 točky navíc jdou, nebo asi nejdou. Takhle to má být. Vytočil jsem si downgrade, takže bombo točka tam do konce měsíce furt je. A jo. Já jsem měl scénu na vole. Padnul e-shrak. Nás neob... Ale... Pojďme si všichni připomenout, když mě padlo kolo pekla. Pojďme si všichni připomenout, když mě padlo kolo pekla. Taky to bylo mimo scénu, ale protože to bylo něco, co jste chtěli, tak najednou to platilo. A teďka, když padne něco dobrýho pro mě, tak to neplatí. Nasrat! We'll be right back.
Aha. Koukám, že tam máme furt. Takový skem. Rozdíl, když necháš ukázáno, že dopadlo, a nemáš tak dokaz XD udělat aspoň pro content, buď chlap. Ne. Já jsem chlap a právě proto se nechám zmanipulovat lidma, co mi říkají, že se mi vojebal. Protože ve skutečnosti ti, co to říkají, tak čistě jenom jsou nasraní, že padlo šrak. Protože ti samí jsou lidi, co říkají, že to platí, když padne něco špatného, i když jsem to neukázal. Jenom se snažíte nějakým způsobem mě ukecat, protože víte, že se nechám ukecat, ale dneska ne! Dneska právě jsem ten chlap! Dneska se nenechám ovlivnit nějakým sociálním nátlakem, jenom protože to někdo píše v chatu. Dneska stojím jako skála! A ta skurvená svině padne! Počkej, proč mám offline mod? To je jedno. A my si taky pamatuje, jak si nás ojebal při druhém pití galonu mléka. No to jsem vám disclosenul, že jo? A už to tady padá, donaty, děkuju, děkuju, 500 korun jsem dostal. Že machat neprekvapuje. AK by padl double spinta i hned chat všetko ok, ale dačo padne vhodné PR. No jasně, oni zkoušej. Oni zkoušej, ty vole. Kuberskvěku za 30, Utarin dal 500. Uznej si e-šrak, dostal jsem 500 korun na to, abych si to uznal. Ha? Kolik jste dali vy, dauteři, co? Hodil jsi tam navíc kombo za kolo měsíce, jasně, dal jsem si to tam. OK. Počkej, kde mám. A. Co kompromis? Nepřidáš SH ruk, ale nebudeš točit kolo týdne. Jo, druhá fáze. První fáze, denial. Prostě, nic takového ti nepadlo, nás nevojebe, žádný ešrak tam není, ty nám lžeš. Druhá fáze, smlouvání. Tak aspoň tam dej, že to neplatilo, prosím. Prosím, aspoň nebudeš točit vůbec, odendej ty e-šragy. Uděláme kompromis. Tak aspoň 30. Ta fáze nasranosti přišla, už dřív mi přijde. Na kadeřníka. Děkuju, jsem objednaný ve čtvrtek. Ano, Jeremy, děkuju, jen si to uznej, stále tě vypleská maleně tak aspoň 30krát. No jasně, počkat, co? Ani náhodou, dneska padne, možná mě vypleská 30krát u toho, ale padne. To pro. Na malený dobrý Morgoth Cursed Sword. Neraďte, nebo dostanete ban na týden, nebo já nevím, jestli je Johnny v chatu, ale neriskoval bych to. Okej. Okay. Tak jdem na nusilini, kde to je? Boomer, děkuju moc za 50. Johnny is here a do prdele. Tak bacha na ty rady. Hele, já už vím všechno, já už jsem... Pavle, já ti verím. Děkuju. Ze ti to padlo. Za tu dobu, co te sleduji, vím. Ze nekecas. Ano. Ale malený prostě nedas. Ale to kolo je tady hlavně pro mě. Kdybych vojebával sám sebe, tak z toho nemám žádný zážitek a necítím se vůbec dobře, že jsem to dal takhle. O hodinu později, až Elden Ring bude celý za mnou, tak si řeknu Vojtěch Agraeus Fischer, ty vole, možná dohrál Elden Ring už před rokem, ale dohrál ho se samonama, zatímco já jsem u toho točil kolem smrti. Ha! Patrik Tury možná dal celý Elden Ring bez jediný smrti, ale měl u toho kolo smrti? No technicky by u toho mohl mít kolo smrti, protože by ho to vůbec neovlivnilo, kurva. Píči.
nic, no. Proklikám kolo smrti tak, aby to ignorovalo e-šrák. Jo, proklínám, dobře, no, tak... Můžu udělat nějaký komiks na krepiku na to, třeba to zafunguje. Máš oheň u... Já jsem si myslel, že tohle bude oheň u Malénie, tak který to je? V kanálu je nějakým přece, myslím, ne? 30 korun, Goudo, děkuju. Ale ty používáš samony. Já se mi... Furt ty trubky pojebané v pozadí rejdží. Ale já to taky dokážu ignorovat. Ty to taky dokážeš, Goudo. Já ti věřím. Aha, okej, okay, takže ještě níž musím. Tak kořeny. Kořeny stromu. No je ale nějak v podzemí, tak nevím, jestli... Jo, jsme tady. Oka. Oka. Dobrý. Okej. Do piči, ona je za tou mlhou vlastně už, jo. Já mám zase krev úplně všude v těle, mi to nepřemýšlí. Počkej, jakže jsme to teda dělali? Nevidíme souly. Krepíku, proč potřebuješ vidět ukazatel, který bude ukazovat nulu za chvilu? Teda nebude, bude ukazovat tolik čísel, že se to zabaguje, protože ho zabiju. Takže tam vlezu. Ona tam bude stát, bude ke mně. Já se proti ní rozběhnu. Udělám... Počkej, já potřebuji nějaký refreshní. Tak. Tohle to... Tohle to... Je můj... Jak se ta zbraň jmenuje? Tohle je můj Maliketův černý meč. Píči! Tohle je můj Maliketův... Tohle je můj Maliketův černý meč. Jo? A... Tam přijdu. Ona půjde směrem ke mně a... A já se rozeběhnu. A udělám, ne počkat, neudělám, ona může udělat ten útok, který nezruším. Tak v tom případě udělám takhle, že se protočím, ona promáchne a udělám a pak udělám pak udělám odkutálím se stranou a pak to zase udělám a takhle to budu dělat, dokud ona nepromáchne pořádně. A pak já udělám... A ona odletí a pak na ní udělám těžký útok, když bude na zemi. A pak bude mrtvá. Vynechal jsem něco. Něco se bude točit, jako o smrti dělej. Já nechci, aby se točil, to musím... Já se to... To si děláš prdel, debile? You died. No to trochu přebíháš, ale. Jo, to, že bude mrtvá až za měsíc, běž už jí zabít, hraj. S váma není prdel, če to je fakt. Jsem přemýšlet za pochodu. Takže ten těžký útok, ten Black Blade bych chtěl možná použít taky. Protože jí to sejme dalších 10% HP. Ty to popisuješ, jak když jsme si hráli jako malí na vojáčky lule. Ano. Já jsem si taky hrál, akorát s mečama. Já jsem si nehrál nikdy na vojáčky. Já jsem byl jiný od narození. Tady. Tak. Sundej si slipy, bere ti to Endurance. Kecej. Ty seš, kámo, Radek a ještě blbej. No počkal, myslel slipy nebo šípy?
dobrý, neřeším, počkat. Dobrý ráno, lásko. Počkat. Počím se ti zdále. Jám Malenia. Blade of Miquella. A já to mám na maximum, já už to mám na maximální výšku. Já u toho stojím jako titán dnes. Dnes u toho stojím jako titán. Tyčím se. Neskutečnou velikostí. Mám stůl na 128 cm. Ani trošku se nehrbím. Dívejte na ty trapézy. Sigma samec jde ukázat téhle zrsce, kde je její místo. Dobrý. OK, to je free hit. Ještě. Dobrý. No jak dodžne, tak nesmím spanikařit. Protože ona dodžne a až potom seká. Musím zachovat momentum. Jinak nebude trigger. OK, tady byl charge. Au. Ty šlapko! Nech mě napít! Ne, mě už se to vrací. Ono to... No. Ne, já to nechci dělat, nebudu to dělat. Mě už se to vrátilo, já už si vzpomněl, co se stalo minulý týden. A to nezvládnu. Já na to nemám webku. Já to nemám. Budu zase to... Ne. Proč tam nemám... Kde mám... Je ono to... Aha. A jo. Já jsem měl záznam obrazovky. Ale jo. Nic se horší, že začínáš hrát až tady, nebo ten bílej Twitch. Já nemám obvykle chat na tomhle monitore, já potřebuji kabel. Novej, víš. Zítra už to bude vyřešený. Kurva to řve. Proč to tak řve? By nemělo tak řvát. What the hell? Au. Volume 25%, tyhle, tak si tak na půlku. Takže první smrt pro dělečnej streametka. Odcházím! Proč to má na 640, já nevím, tady se... Přichází. Se všechno trošičku jebe, no. Nevím, proč to je, já už vím, proč to je takhle. Tak. No je to zvyklý být trošičku jinak. Co jsem to dostal? Macík dal resub ještě předtím, děkuju. 100 korun Turner, já jsem se na to dneska strašně těšil, dokonce mi to i v práci nešlo, protože jsem viděl, jak už sedíš u toho počítače a hraješ Elden Ring, trpíš, nadáváš a stěžuješ si na každou píčovinu, co se ti stane, přestěhoval jsi se, tak pěkně vřízkej, to se nám líbí. Pálně a Blade of Nikola, děkuju za 50 korun. Doufám, že nedáš refund, až ti rozbiju prdel. Kámo, děkuju moc za tu stovečku, ale musím tě u něčeho uvést na pravou míru, a to je to, že Já u toho počítače nesedím. Mám tady tuhle tu podložku na stání. Takže teďka ji dám. To byl přesně ten důvod, proč jsem mi minulý týden nedal. Neslyším. Jak neslyším? O čem to mluvíš?
Jak neslyším? Haló? Teď mě slyší? Jo, aha, jakože ohluchnu z toho. Jo, já jsem byl moc daleko. Aha. Kámo, já už jsem v té videoře, co víc chcete, ty vole. Oni prostě chtějí, abych hrál, ty vole. Oni nechtějí, abych hrál. Oni nechtějí videohru. Oni nechtějí vidět gameplay. Oni nechtějí mě, abych prostě měl nějaký zážitek z videohry. Oni prostě chtějí, abych aktivně prostě byl v té videohře a šel stříc mojí skurvený smrti, abych tam měl točku, aby mě zase mohli sledovat, jak si prakticky rvu něco do řiti. Uj, hrdno, ty ho tady pojvala šugrdětku. Ty jsi hrozně hezkej, já se tě chci vzít. Nikdy jsem se tak nebavil jak u Just Dance, díky za to, že si mě tu hru ukázal. Aha. Je to mega prča a budu to hrát až do rana, díky. To je skvělý se rozkusit, to je nejlepší. To je nejlepší, to je jediný moment, kdy já se donutím do nějakého kardia a to je to, když mě prostě ta videohra baví. Jo, když mám takovýhle momenty, tak kila jdou dolů prostě, no. To je prostě nejlepší, když se to takhle zkombí, že je to zdravý a zároveň zábavný. Děkuju moc za litr. Užívej Just Dance. Já už jsem tady vlastně, kurva. Okej, žádná panika. Žádná panika, to zvládnu nějak. Já se to naučím. Já se to zase naučím. Dal jsem jí s Fetrolem. Dal jsem jí kurva s Fetrolem, tohle by mělo být fucking easy. Okej, není to easy, není to easy. Lehni na kostrč svině. Ale já ho nemám moc dlouho, au! Já se nemůžu ani vydechnout. Ona je tak strašně agresivní, to předtím nebylo. To předtím ne... Čete, vyšel nějaký patch? Oni ju buffnuli? Oni ju znova buffnuli? Nebo co se stalo? Proč je tak agresivní najednou? Proč? Já už vím, proč je to nahlas. Já už vím. Rigged, jo no, přesně tak. Že máš na server reproduktory, ne, určitě v tom snišovači jsem to měl na míň. Já bych taky chtěl vidět gameplay a pořád vidím jenom nějakou jeblou ruletu. Tyva, že Skywhite zrovna nechce vidět ruletu. Ze všech lidí. Okej, dobrý, v pohodě, čete. V pohodě, dal jsem jí s Fetrolem, to by mělo být mnohem víc než jakýkoliv buff, co mohla dostat od vývojářů téhle hry. Ona prostě musí udělat vždycky tady tenhle útok, když se proti ní rozběhnu. Dobrý. Tady tě zastavím. Charge, special útok. Boom, běžím. Mrtvý mezi nohy. Tady tě zastavím. Nezastavím, nemám staminu. Nech mě. Okej, dobrý. Tak jdem znova. Dobrý. Teď tě zastavím. Hrát ještě? Ne? Okej. Reset. Ne, prosím, nechtěží, prosím. To se nedá.
Jak mám proti tomu hrát? Nechtěl jsi to PvP udělat? Ne, nechtěl. Chtěl jsem to udělat z kola týdne jenom. Aha. Ty vole, dneska je zatím Word vcípat. Nice. Ty vole. Kamo, prosím, mikrotransakce, prosím. Prosím, já chci narvat další prachy do generála. Pojď mi. Pojď mi. Je to kinder vajíčko. Můžu rovnou vyjmout. Pojď mi. Prachy do Honkaje, pojď. To není odměna, ty vole, fakt. Takže zdravím všechny, vítám vás u dnešního videa, děkuju moc, ty nejsi zrovna momentálně můj největší sponzor dneška je Mad Monk Champion. Doplněk stravy pro všechny z vás, kteří jste zapomněli žrát marťánky, když jste byli malí a teďka jenom sedíte celý den u počítače, zlepší váš krevní oběh, nechty, erekci, úplně všechno, doporučuje 10 z 10 hrdinů. A k tomu vaše náhražka vitamínů, který dostáváte ze slunka, protože na slunko vůbec nechodíte, protože kdybyste hráli na slunku, tak se váš počítač přehřeje a vaše hry jdou jenom na 30 fps, což žádnej gamer nedokáže fyzicky strpět, takže... Co je? To je? Proč nefunguje? What the fuck? Tak, to je ono. Jsem dostal za donate ještě? Je to nehlásí donaty, ztrácí to efekt brečím. Tenner, občas se to domrdá, no. Nevím, čím to je, občas se to domrdá, tady máš ještě jednou. 3 366 600 vyktorna. My chceme, aby si šel přesně, jak říkáš, umírat a strkal si něco do řiti. Tak tady máš peníze na pomůcky, co můžeš využít. Zavolá, nebo přijde. Jasný, no, vy chcete vidět tohle? Tady. Tohle je přesně to, co vy chcete. Mám to dát do kola satana? Mám to tam dát, že si to strčím až po okraj, celý do zadku? Je, to byl džebej, to bych neudělal nikdy. Alespoň vím, s kým mám tu čest. Hovada. Pak je tam někdo, kdo se ptá, co je to Honkaj, ty vole, to ti nevěřím, že to nevíš, prasáku. Dobře. OK, taktiku známe, prostě už jenom nebejt špatnej. To je jednoduchý. Možná bych měl nějak použít ten Black Blade. Protože to je další 10% úplně jednoduše, takže začnu tím, že ju trefím. Tak prostě, to byl určitě špatný timing. Určitě ji trefím teďka. Nice, lajzluju to. Lajzluju to. Mám max hápka v prdeli, let's go. Dobrý, jedem, au, kurva. Tady tě zastavím. Špatný timing. Tady tě zastavím znovu. Přestaň dělat tyhle agrese. Přestaň, já jsem ženatý! Tak, teď tě mám, special útok. Lehni na kostrč. Těžký útok, kde byla stamina. Nech tě bejt, nech tě bejt, nech tě bejt! Já se chci napít!
okej, takže když ona, já se potřebuji napít a ona furt dělá to s těma skřičkama a furt po mně lítá a nemůžu se jí zbavit, tak musím prostě chcípnout a rozbrečet se a jít znova, no, asi tak, no, musím se dostat do té pozice. Asi tak jako na internetu, prostě nelíbí se ti to, tak nebuď na internetu, lol. Tohle je roztáhlé a jde slyšet jenom z mikrofonu. A jo. No to je ono, no. To je ono. Už vím, v čem je problém. To, že je roztáhlý, s tím se budeš muset smířit, kámo. S tím já nic neudělám. Třeba jako udělám, ale nechce se mi to přepínat. Pak se mi to nechce přepínat, ty vole. A co se zvuku týče, tak to vyřešíme. To vyřešíme hnedka, vydrž. Výstupní zařízení. Music. No a... že teďka musím udělat přesně to, co jsem dělal včera. A skončilo to tím, že lidi v chatu dostali tinnitus, anebo ohluchli úplně, takže pro jistotu si to mutněte. Boomer, děkuji za 30. Já to nemůžu dělat prostě. Kamo, co se děje? Já nevím, proč to takhle blbne. Já se fakt omlouvám. Já se myslím, že se to nestane znovu. Kámo, to mě tak sere tohle. No tak aspoň už to slyšíte, že jo? Ježíš, to mě... Dobrý, no, tak dávám zase dalších 10 sabů do chatu, ty vole, jako očko... Počkej, hele. jako možná někomu bych chtěl tolik zaplatit za ušního, jo, protože reálně někdo bude potřebovat teďka návštěvu, ale to, já jsem se překlik. Přichází. No, jste to neviděli. To jsem dal 100 skoro. To si můžeme sami, však si nás varoval. Ne, to by se nemělo vůbec stát. Já jsem fakt nečekal, že se to stane takhle. Já jsem měl mutnout ten zdroj, než jsem tam začal s tím něco prostě to dávat. Z nějakého důvodu se to vždycky zaciklí takhle. Když ty zdroje nastavují, jsou tam repráky, no. Ale teď už vím, že ten zdroj prostě musím mutovat. No dobrý, musím dát ještě charitu. Dneska na tebe budu hodný. Ne, právě dneska na mě můžete být nejzlejší. Máte ofici... Zase tenhle! Ale ten už má dost, ty vole! Co to kurva je tohleto? Proč to radši nepošlu na matky samoživitelky? Zase tady tomuhle, ty vole, vstupný má zadarmo, Fiala mu dává byty zadarmo a furt příspěvky na tady tohodle! Tak Vojtovi, no to ses posral, ne? Jasně, že streamuje, samozřejmě, on je vždycky tady, aby obdržel prostě tu sociální podporu. A pokaždý si udělá promo, čum.
On hraje nějaký turnaj, aha. Jo, jasně, jo, my tady máme Valorant, kdyby mě náhodou tady nestreamoval teďka, tak my tady hrajeme Valorant, pojďte se podívat. Je totiž nestačí 500 korun, ty vole. Ty dej tam Xnapyho, já tam nemám Xnapyho. Já tam mám Xnapyho, já tam nemám Xnapyho. Kuku. To si děláš prdel. A to mi říkáte až teď? Metlak Snapio odstranil, stává se. Jak to, že tam nemám Snapio, když Snapio je největší bro? A se si říká, že poslední dobou Snapy jako... Že už se tolik nebavíme, takže by to bylo kvůli tomuhle? To se muselo nějak smazat na random, to není možný. Snapio je největší chábr. A kde tam máš Jorana, Dance Game? Tak jakoby Joran mi to nemůže vrátit, že jo? To je pro lidi, kteří mi to můžou... Počkej, asi Joran bude právě ten člověk, který mi to vrátí, protože Joran je jediný z toho kola, který actually sleduje můj stream. Dobrý, dáme tam Jorana. Joran je kamarád. Detain? Ty vole, samozřejmě. Celou českou scénu tam dáme. Protože je to stejně jedno, protože stejně budu tratnej, když tohle padne. 5 subů pro Jorana, kdo ještě chybí z mých kamarádů? Ty vole. 5 subů pro toho, jak se jmenuje? Fluf. Pro Flufa. Konde. Já tam nemám kondíka. 3000. Co si děláš prdel ze mě? Agraelus. Agraelus je Vojta. Spike bych tam dal. Už nemám moc času sem chodit a teď koukám, že jsi mě dal suba. Ano. Ty jsi zase něco posral. Ano. Co? Tak ti to takhle vracím. Jako něco jsem doslova ale posral, díky. Ty vole. Posral jsem lidem sluch. Zase. Fetipilou ne. Jako, Fetipilou se nechce kamarádit. Vojta ti tam přebejvá, odstraň ho. Rest. Ty jsi vtipálek, ty vole. Prej rest. Počkej, Flygun tam je, nech toho. Flygun už dostal několikrát. Dobrý. Trošičku jsme se uklidnili, už aj cítím, že jsem se přestal potit z toho Just Dance-u. Takže jsme si provětrali obličej. Tohle je ten run. Teď ju sundáme. Sázím na to suba, kdo se se mnou sadí. Teďka padne ta pizda. První člověk, co se mnou sadí. Já. Lil Jibril. Když ju dám, dáš suba. Když ju nedám, dám ti suba. Lil Jibril byl první. První teda byl Mejchar, ale ten už suba má, takže unlucky. Okej, pojďme se zamyslet, pojďme brainstormovat. Ona, když dám útok na dálku, tak to dodžne. Ale čistě hypoteticky, kdybych ten útok vykástil, když je na lopatkách, po tom, co jí dám ten druhý special útok, tak by to dodžnout teoreticky neměla. Nemám pravdu. Nemýlím se. Patriarchátní Pavel nechce dávat suby ženám. A nejde to třeba prostě tím, že se kamarádím spíš s klukama. Protože na téhle platformě jsou převážně kluci. A já jsem taky kluk, takže kluci sobě. Není to prostě tím. Okej. Okay. Jdu si pro svýho suba.
Tak pojď ty svině, na opatky půjdeš. Tak, bum. Nice. Za 3 litry, vole. Funguje to. Au. Au. Ne, nech mě vyhýlovat. Okej. Držíme agresi. Okej, tenhle útok se panišuje strašně lehce, takže pojď. Jeden, druhej. Šlech, na lopatkách. Ne, ona udělá teď tohle. Utíkej! Utíkej! Dobrý, žiju. Kurva, to je boj. Dobrý. Máme za sebou. Okej. Na opatky. Hit. Jeden stagger. Dobrý. Další. Nice stagger. Ne. Nemám. Nemám se tak strašně pomalej. Ne. Ne, prosím. Já mám málo. Ne, taková kunda. Taková kunda, ty vole, já už ji skoro měl. Uf, close one. Jo. Elgibril, skoro jsem ji zabil, no. Skoro jsem platil suba. Jep, je to tak. Je to tak. Skoro jsem to měl, no. To suby se k hře. Tam musí mít. Já tam nemám... Počkej, já tam nemám Radku. Ježišmarja. Postoj s Erdinem. Kámo, doslova bych jí to mohl poslat a pak říct, ať mě to dá na ruku, ty vole. A já si to tam nedám. No ty vado. Tak já jsem asi úplně mentální. Děkuju za... Jo, aha, to jsem byl já. Jasně, že jsem to byl já. Proč tam nemáš myšku? Protože... No, jdi do prdele. Já jsem ve skurveným sklepě a tady nic nemám. To fakt budu vybíhat 2 patra kvůli posralýmu chlastu. Já si to musím očíslovat. Já už se v tom nevyznám. Jdi do prdele. Ne, to ne, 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 stůj, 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 to si, co? Takže... Takže potáhnu dolů 2 flašky, jo? Je to... OK. To je v prdeli. Takže... Jasně. OK, takže si uděláme koktejlík. Takže vezmeme mlíko a zkombíme to s...
Teď jsem zpátky. Tak jo. Dámy a pánové, tady máme vystoupení hvězdného barmana a playboye Pavla Mikeše, který vám ukáže svůj nový vrcholový koktejl. Já jsem to přehnal. To si děláš prdel, debile. Doufám, že se posereš jako nový. Potřebuje to potunit trochu. Jo, jo, to je dobré. Ty obilné tóny se tam krásně koordinují s písní, ne, symfonií kravých cecků. Proč si tohle děláš? Nebylo by lepší tu malený prostě porazit? Kamo. Jestli jsi si nevšiml, tak lidi tady nejsou na to. Lidi tady nejsou na to, abych čistě porazil Maleny. Kdybych tady čistě hrál Elden Ring, tak tady nikdo není. Lidi nechcou Maleny. Lidi chcou tohle. Moji prdeli. OK? Tak jsem posilněn svým oblíbeným nápojem. Mluvám se, že tam nebyly alerty, protože jsem měl blbě nastanou scénu. Doufám, že se posereš jako novby. Dík. Ale na streamu to nebude. Záchod u Mikešu, tak dík ty kokot, to zase bude na dílka.
Já už jsem se bál, že to kombo nepadne, no. Sklepní herdin je moc dobrý. Ale že? Já mám pocit, jak kdyby byl jiný člověk tady, ty vole. Se vrátil rok 2018, jsem to přehnal. Tady sám, ty vole, bez dohledu. Špatně dopadne, ty vole. To je další ban na týden. Pak na měsíc. Musíš si dát bacha, aby se ze mě nestal nakonec rasista. Dobrý. Jdeme na to. Musím to udělat dřív, než ten džin se mi dostane do žil, takže... Agrese! Let's go, to mi projde. OK, další agrese. Ano, pěkně. Opět promáchla. Ne. Special útok. Lopatky. Special útok na dálku. Hit. Vypadá dobře, pokračujem v agresi. Tady tě zastavím. Kde ten stagger? Kamu, na ten meč má tak dlouhý, já myslím, že mě to nehitne do píči. To byl tak dobrý rán. O můj bože. O můj bože. To byl tak dobrý rám, ty vole. Hitnul jsem v oboje svoje věci. Tohle je výherní strategie. Možná to ještě nebude výhra, ale určitě tohle je výherní strategie. A proto mi pán Bůh nadělil další šanci. Děkuji ti, pane. Děkuji ti, pane. Mně se líbí tvůj sklep, je to fajně útulný. No je to z toho green screenu dokážeš nasát. Útulnost. Tady se nezastavím. Asi nezahraju. Jo, tohle udělej, to se mi líbí. Velký fanoušek tohle move. Bum bum bum. Tok na dálku, pojď. Mrt, dobrý. Pokračujeme v agresi, ať máme stagger. Ještě. Žádnej stagger. Au, healuje se, svině. Okej. Okay. Asi se vyhealuju. Atar losses. Vidím levárnu. Jo. Okej. U té půlky to vždycky udělá. Takže když se vzdálím dostatečně, tak... Tak jsem safe. Já jsem piča. Ten alkohol, já už neukážu odhadnout. Ne, to jsi neudělala. Já se musím vyhealovat, protože když budu mít plný HPčka, zrovna začne dělat ten svůj taneček, vole. Ne. Dobrý, zrovna chytla pussy mode. Nebyl paniš. Tady tě zastavím. OK. Neděj levárnu, prosím. Au. To si děláš prdel ze mě. Jo, to udělej. Chtě být manu, ty vole. Pojď.
Yes! Jsem vítěz! Nice! Let's go! Let's fucking go, já vím, no, kurva, ty vole, takhle bych se chtěl cítit, no. Ještě, ne! Ne, do píči, já zapomněl! Já kurva zapomněl! Po tý kapseně tahle kundovina! Ne! To je v prdeli, to je, no, já tady zase budu celou noc, já tady zase budu celou noc, ty vole, to je neverending cycle. Proč jsem to dělal, proč jsi to vymýšlel, proč jsem nebyl skurvenej Vojta, vole, proč jsi prostě nevyvolal saman. Proč jsi prostě nevyvolal bloba, bych tam byl dvakrát, pak bych si vyvolal nějakého co-partnera, přijel mi by let me solo hr, ty vole, abych se tam koukal, takhle bych si u toho mastil šulina, vole. A byl bych v pohodě, neměl bych šediny, ty vole, měl bych luxusní život, měl bych možná i víc fanoušků, protože bych nevypadal před nima totální, je nemožně. Alerty jsem měl mutnutý. Jo, mě nikdo nic neposlal, dobrý. Tak to jsem rád, že nikomu neušel alert. Hraj! Ježišmarja, počkej, ty vole, doslova na 20 vteřin to přepnu a už zase na mě řvou. Nekecej. Ne, ale to bude ešrak. To bude ešrak. Never fucking lucky. Never fucking lucky. Se nikdy mi v tom kole dobroty nepadne kolo štěstí. A vilu na Bahamách by si nechtěl. Kámo. Jako chtěl, no, ale málo donatujete. Ty už neděláš shuffles, dělám, jenom jsem měl špatnou scénu. Ono to je jedno, jako to je stejně hoax, že když to nezašaflu, tak se to opakuje. Minule jsem to šafloval, padalo furt to samý. Akorát nikdo si nestěžoval, protože to byly dobrý věci pro ně. Můžu se snad dělat tady tenhle ten útok, na který nevím jak... Au! A nemůžu bejt u ní, a nemůžu bejt u ní, vždycky stojím u ní, ty vole, tak dělá věci, které prostě, na které nemůžu zareagovat. Dobrý. Jsem špatný, ty vole, už ani dokážu správně zareagovat na ten dodge útok. Od 10 k 5 to jde, se mnou. Hovno! Jo! Čer, můj černý meč! Zrskost píčená! Okej. Okay. Levárna, jasně, jo. Masku! Já žiju, nekecej. Jasně, že mě načaržuje, ty vole. Dobrý, ještě jsem nepoužil své special ataky, takže reálně je mrtvá skoro. Jo, to si dej. Jo. Ha, ha. Kurva, jde dal ten útok na dálku. Ale dobrý, mám ještě dost many na to. Dostanu druhou šanci. Okej. Teď je moje šance. Ty svině! Jaký mechanický outplay mi dala. Proč? Za co?
se dostat do té druhé fáze a budu rád normálně. Ruthless aggression. Violent speed. Momentum. Kámo. To řeknu a prostě to na mě půlne ona. Ona mě nenechala si pouchnout. Kolik fází to má, prosím? Jedno, kolik jich to má, důležitý je to, že jich má až příliš moc. Na mě. Vem si rychlejší meč, já. To je pravda, ty vole. Máš pravdu, já se jenom kouknu do svoje rozsáhlé sbírky vymaxovaných mečů a vyberu si ten, který na tohle bose je nejlepší. Dobrý nápad. Aspoň, že štěstí mi přeje. Hele, šafluj to, mejchare. Tohle už je sus, jasně! Takže když ještě častěji spadlo dvakrát kombo minule, tak to sus nebylo, to nikdo nic neříkal. Vy jste tak strašně pety, ale tak to je tak pokrytecký, ty vole. Okay. Tohle miluju, když děláš, lásko. Jo! Tak, máme hotovo. Teď už je jenom sekat. Tohle si udělej. Ano. To je pončo. To si taky udělej, to mám rád. To... Ne! Kdyby to byl řekl, že nejlepší strategie proti tomuhle move je prostě zdrhnout. Poslouchá. Tady tě zastavím. Můžeš... No hurá! Ty vole! Takhle si vyskakovat na mě! Přestaň dělat tohleto. Přestaň to dělat. Ale... Posloucháš mě! Jak mě hituje. Jo, backstep! Narví ho do prdele! Co? Viděli jste to? Ježišmarja, no mě je zle. Ne. Malenio, Blade of Mikelo, tady tě zastavím a tady skončíš, jo? A je čas. Je čas to ukončit. Ano! Do mínusu s ní, vole! Ještě ji umrtni! Jo! Tak to byla pěkná sračka, ty vole. Asi dá tak 2000 damage, ty vole, pod nulu. Tak pojď! Pojď, ty svině! Proč se blížím? Okej, tady tě zastavím, dobrý. Nevím, co to dělá. Já nevím, co to dělá, jak se proti tomu hraje. Okej. Ne. To ne, jo, aha, to je bait. Ty vole, ona už to nedělá.
takhle easy. Ona už nedělá tam tu věc. Au! Ne. Ne. Já si chci nap... Já si chci nap... Všichni prosím, nechod se napít, kurva. Ale je to v pohodě, když se dostanu pod tlak takhle, takže taky ju v cajku dám. Ale úplně v cajku. Ta druhá fáze, jestli tam není ten tanec, vole. Tak to je úplně, to je metka. To je prostě, to mám hned. To stačí chvilku s ní a já budu znát veškerý její pohyby. Kompletně zanalyzovaná, rozebraná. Počkej, ale to už mě tolik nesere. To už není takovej pain. Ty vole, já si na ty čepice už nemusím dávat sluchátka. Let's go. To si děláš prdel, dobrý no. Kámo, já prostě konečně happy, že ty čepice jsou takový cancer a prostě vytočím si emotional damage. Mně se ta členka rozpadla teďka. Jí slep. Mhm. Budu muset říct Hejovi, jak mi udělá novou, nebo já nevím, jak to vyřeším, no. Ti, nebudu si dát Chuckyho. Ne. Okay, jak dlouho? Deset minut, ok. Dobrý den, jmenuji se Pavel Mikeš, je mi skoro 32 let a živím se tvorbou videoobsahu na platformě Twitch. Jsem milionář a miluji svoji práci. Nemáš sluchátka, proč to nedáš na sebe pořádně? Protože pořád nebudu moct mluvit v tom a bude mi to drtit uši, jako když si vyměňuji zdroje. Jo, to udělej. To mám rád. To miluju! Nice! Zežrala to! Musí dělat tenhle ten charge vyprcanej. Kde je můj stagger? Kde je můj stagger, ty hnido? No! Ne! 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 Podvedla si mě! Ti nedaruju! Zmáčkne úplně, ne. Jau. Dnes a poprvý historii, co jsem se tímhle nechal trefit, jako really. Seriózně. Ale kde je můj sniker, já to rekl... No hurá. A dnes zrovna, když nemám staminu. Svině!
navíc, že mám málo HP, tak je agresivní. Čum na ní, ty vole! Ne. Já nemám kam jít. Panik, panik. O do prdele. Tady tě zastavím. Tak a dost, už se netrapoš. Co? Země děláš blázny! Musí normálně, to snad není, já, ona už má být mrtvá, já už umřel 50krát, já už umřel 50krát. Já už normálně umřel 50krát na tý svině. Dělám. Já se na ní budu muset sednout, to je určitě tím, že mě bolej nohy. Já si sednu a půjde to lehce. Jo, určitě. OK. No jo. No, zkusíme to. Čumte mi na péro, jo? Aha, já vlastně nemám... Kámo, ten obličej, jaký obličej? To je. Co je? Proč vypadám, jak kdybych měl unibrow, ty vole? Vypadám jak Chinggis Khan. Čau, to jsem já. Potr vás všech, vole. Poprcal jsem vaše prababky. V jakém sedí Omegalu, no jasně. Úplně obvious joke a on se cítí, ty vole, jak kdyby zajebal největší vtip historie. Ty seš svině. Já žiju, nekecej. Já to přežil všechno. Dobrý no. Čemu mi je, že jsem dočnul? Já to prcám.
Když tam nemám Stream Elements. Aha, já jsem si říkal, kde mám donaty. Slavík dal gifted Jirkovi, Ondarion dal gifted Markus Dragionovi, Kolape dal GG 8 měsíců resub, Skorta dal 7 měsíců resub. XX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 
respekt. Co si děláš, prdel, debile? No, resup. Já se omlouvám. Streamuji jenom 11 let. Zabije bose okamžitě. Může mít vedlejší účinek na tvůj debilní mozek, díky kterému zapomeneš na detca scénu, která tě insta sejme. Objednávej hned a dostaneš Dvax Elixir zdarma navíc Gin Milk. Vaše láska k pájovi. Dobrej, ty vole. Už ani nemusím vymýšlet nějaký marketingový popisek mému novému drinku. Díky. A děkuju za donate. Děkuju za podporu všem, pardon, že tam nebyl alert, já vám to naklikám všechno, jo? Všechno vám to naklikám, aha! Ať se o tom ví. Už to vidím! To snad ne. Já vezmu do ruky meč a řeknu, ženo, vykuř mi péro, a ona poslechne, do prdele. Já se nechci ženskám dvořit. To snad ne. Já chci kurva showstát. Aha! Už to vidím! Odcházím! GG. Hraj! Ještě ne. Tak nenávidím svůj život, ty vole. Chucky může důlu. Aha, okej. Okay. Mám teda radost, no. Dokolika maska? Počkej, já to tam radši dám, ať mě nikdo nebyl jim. Je 19 minut. Nebo to vypadá dobře, jak byly ty dvě masky. Tak vytváříme všemožný megazordy. A tak tady už přestává prdel veškerá, jdem to zabít už. Už je to nebaví, už je to nebaví, už to ze mě vysává energii zase. Nic. Já asi to budu už jenom abusovat, už znám že veškeré její pohyby, takže... Blade of Mikela, vole! Že mi to úplně u zadku, kdo seš? To je ten džin, to je ten džin, vypil jsem ho moc. Vypil jsem ho moc. Ty vole. Prodělečný stream, tak teď už jako určitě, no. Teď už jako bez prdele, to je prodělečný rok přímo. Vegaris, co jste Herďovi provedli dneska? Úplně v pohodě, Vegarisy, v cajku. V cajku, nikdo mi nic neudělal, jsem v pořádku. Jsem v pořádku. Já jsem zpátky ve sklepě, no, takže rok 2018 se asi na mě projevuje. Opět sabu, že ji teďka zabiješ, tak ses posral, ne? Jako když ji zajbu, tak ty dáš 5 sabů, ale já se o nic nevsázím. Já znám svoje šance.
Jo, to si dej. No, mě tak sere, ona seká tak strašně rychle. Hej, to bychom měli. A tohle už se nevyhýluje. Nerozumím. To snad ne. To snad ne. Ona to udělá uprostřed toho. Ty jsi taková zasraná píča, vole, není ti to blbý? A není ti blbý na mě chargeovat, když zrovna chlastám? Počkej, já mám tlak, já mám tlak. Mě se dělá blbě. Mě se zatmívají oči. Oh, to nerozdejchám. Dobrý. Ne! Viděli jste to, ty vole? Já se jí nesundal ani pod půlku a ona jela znova. Co to je za skurvený RNG tohleto? Já se pokusu na to jí dát a dám 50 subů, ty vole. Vítám vás v postoji s Hrdinem. Okay, počkej, jako seriózně. Garnité, seriózně. Fr. To není RNG, ale nevá. Lich Kingu, ten první není RNG, to souhlasím, ale ten druhý je... Nevím, jestli mám být naštvanej, vole, anebo rád. Asi jsem naštvanej. Já bych seriózně radši vyhodil 500, ty vole, než aby si musel tam dát zase nějaký zasraný, vymrdaný modifikátor, vole. Se kterým to nebude hraní videoher, vole, ale utrpení. Máš 10 pokusů, 50 subs, on souhlasí. Ty vole. OK. No. To je skutku zajímavé. Jaká náhoda, že to padne během 2 dní už po třetí. Divné. 29 minut bez emocí u bose, který vyvolává nejvíce emoce z celé hry. Ještě, že už jsem trošičku vysátej, co se emocí týče. Takže to nebude zas tak obtížné. Stačí jenom channelovat moji vnitřní bezmoc tohoto boss fightu. OK, to se vyvedlo. Zásah. Počkáme na staminu. Já to znova. To se říká dobré RNG. Oka, brzy přijde vylepšený útok. Ano. Bitva uteču. Tak, tohle jsme nějak přežili. Nejdovat. Celo se vyplácí. Na lopatkách. Máme pod půlku. Musím nějak resetnout. Nechá mě. Dám znova special útok.
To je od ní docela hnusné. Nenechá mě vydechnout. Podařilo se mi zdrhnout. Je, doplníme manu. A jdeme znova. Okej. To by nedopadlo dobře. Tady jsme ji zastavili. Vím to. Tady jsem dodžnul moc brzo. Nevadí. Pokračujeme v agresi. Dobré. Nová agrese. Si děláš srandu. To byl pěkný pojeb. To bylo pěkně hnusný vodní. Ale stále žijeme. Nic takových útoků, prosím. Nechá mě vydechnout. Dochází stamina, dobrý. Fighter resetnout. Dochází mi potky. Ráda. Tak nic. Tak, dobrý timing. Ruka ne. Tagger. Tak, pecka. Ještě mě stihla hitnout, i když měla minus 2000 HP. Zábavička. Dobrý, vyroloval jsem to. Mám 4 potky na ňu. Zkusme splši útok. Tak to bylo hodně unlucky. Koukám, že moje special ability na ní působí znova. Byl dobrý jab bait, na to si musím pamatovat. Máš moc Scarlet Rotu v sobě. Oni útočí, au. Ty útočí ona. Bait, au. Moc velké agrese, ale naučil jsem se její moveset. Naučil jsem se její moveset, každá příležitost mít tu druhou fázi, tak je dobrá, protože zjistím, jak funguje a budu vědět, jak proti ní hrát příště. Ten donos si nepřečetl, rád bych znal odpověď. Na popisku streamáš pomsta Malany, může je, kdy ta pomsta začne, díky. Teď. Vypadá to, že máme hodně štěstí dneska. Polo štěstí. Wow, hustý, super. To mám radost. Prosím, točky do Honkaje, chci generála. Mám ho jenom dvakrát. Let's go! Počkej, to není dobrý. Já se teďka musím zase předvádět, ty vole. Emoce, resetnul se mi modus, resetnul se mi modus. To znamená, že můžu mít emoce. A čepice zůstává. Čepice je modus. Tyhle, samý dobrý točky dneska. Au. Takže já nejsem tak dobrý, no. Úplně zbytečná flaška, úplně zbytečná.
zatím free hity, dokud neudělá ten charge proti mě. Aha. Stagger mě někdy akorát jenom nabejtí, do mě sere. Okay. Tohle dělej, no. Teď to udělá. Teď to udělá stopro. Přiblížím se k ní a půjde. Aha. Ještě furt to nedělá. Ty to chceš. Ty to chceš udělat, já to vím. Já to vím, netrapuš se. Chce se ti tancovat, budeš. Teď bude. A my jsme to skipnuli, tu fázi, kdy chce tancovat. Ona to už nebude dělat, lol. Ona to nebude dělat. Ne? Prostě ne? Nebude. Tak dobře, no. Ty vole, miluju, když děláš tenhle útok. Ne. Ne, tenhle ne, to je píča, kurva fix do píči, to je taková svině. Jako když to udělá, když zrovna na ní zaútočím, tak jsem v řiti, no. Prosím, ne. Počkej, prosím, ne. Prosím, ne? Prosím, já nevím, co chci za... O, můj bože. Do řiti. Čepice není modus, to je samostatné kolo. Kdyby to byl modus, má to kolo, kolus modus a ne čepice. No. Je do píči. 11 minut.